Opět je tady ta hra, která snad ani nikdy nevyjde. Hellgate London, záběry přivezl z Barcelony Radek Friedrich. Petře, Hellgate London je stále odkládán, neví se, kdy vyjde, jestli vůbec vyjde, pořád vypadá neuvěřitelně krásně. Máme šanci dočkat se ho tento rok? Já myslím, že šance je docela veliká, že se ji dočkáme ještě před koncem roku, možná už v listopadu. Při nejhorším to bude začátek příštího roku, ale to bych dal jako takovou jistotu. Mm-hmm. Dál už to odkládat nebudou, protože ta hra už bych řekl, že je v podstatě hotová. Oni nedávno, tuci nedávno oznámili nové příšerky a nové lokace, což jsou jediný prvky, které v podstatě do té hry už přidávají, takže všechno podstatné už mají hotové. Tam byl asi nejsložitější, byl vývoj samotného editoru, který umožňuje plně modifikovat to herní prostředí. Které se bude samozřejmě generovat náhodně, což je jeden z prvků, jeden z největších taháků vlastně. Takže to znamená, že v levelu na to nebudeme moci napsat návod? Určitě ne, maximálně návod, jak hrát za některou z postav. Ale každá mapa bude generována samostatně a najdete ji vlastně po každé, bude jiná, což rozhodně přidává hodně možností k té takzvané replayabilitě.